Čau guys, jo, už vidíte konečně můj obličej, jo, dneska budem malovat, nevím co, ale prostě budem malovat, no. Tady máme plátno, tak jdeme na to, Mám v plánu namalovat něco, co jsem nikdy už nemalovala a tak si to užijte, jo, užijte. Přesně tak, užijte. Jo, a jinak stranu. Tak co, jak se vám to líbí? Mně se to jako docela líbí, jo, zkusím něco jiného. S kamerkou. Hele, tohle se mi docela povedlo. Jak se vám to líbí? Mně nic moc, zkusím nějakou kočku nebo něco. Tohle je, ne. Zkusíme to znova. Hele, mně se to docela líbí, jako city, všechno. OK, mám ještě nějak něco zkusit? Ještě zkusím, mám hodně času. Dobrý. Čauky, uvidíme se někdy jindy, papa.